Moderní technologie se dostávají do celého našeho bytu, koupelnu nevyjímaje. Tohle tu věc již nevybíráme pouze podle tvaru a barvy keramické mísy. Požadujeme od ní už mnohem víc. U firmy Tece jsme našli jednu vytuněnou toaletu, představí nám ji Aleš Daniel. Dobrý den. Dobrý den. V čem je vaše toaleta vytuněna? Tak už na první pohled vidíte ty zásadní rozdíly, že místo ovládacího tlačítka je tady celoplošný skleněný kryt, který máme v černé nebo bílé barvě. Umožňuje kompletní otevření a přístup ke splachovací nádržce. A díky té konstrukci, kterou tady máme, máme možnost bez jakékoliv demontáže anebo rekonstrukce posouvat toaletu nahoru dolů. Máme zde osávání pachu přes uhlíkový filtr přímo z keramiky toalety a máme možnost kdykoliv připojit jakoukoliv sprchovací toaletu, protože vodu a elektřinu máme již přivedenou, takže není potřeba žádných dalších rekonstrukcí, bourání a investic. Překvapí, že toaleta Tece Lux získala prestižní ocenění Red Dot Design Award. Pokud si chcete pořídit do své sbírky toalet, všechny informace najdete na tece.cz nebo samozřejmě na našich stránkách homingcube.cz.